Takže čau lidi, vítám vás tady u druhého dílu z fotbalové challenge. Zase tady mám tuhle velkou bránu a doufám, že se vám tato video bude líbit. Určitě dejte like a odběr a jdeme na to. Bude jako zase minulé, budou zase tři challenge a budu na to mít na splnění 5 pokusů, tak a teď už jdeme na to. První pokus. Oh my god. To bylo docela hezký. Tak lidi, asi si vybírám ten druhý pokus, ten jsem vybíral asi jako nejvíc, dám vám musím ještě jednou. A myslím si, že můžeme být na další challenge. Tak na druhou challenge si tady vypůjčím takhle tuhle tu malou bránu a budu přes ní střílet přímý kopy. Tak a jdeme na to. To nebylo špatný. Pečovaný to ale bylo, ale nevadí. Škoda. Skoro stejný jak ten první pokus. To bylo docela dobrý. Lidi, nemůžu se rozhodnout, který gol jakoby byl ten nejlepší. Tak, ale nechám to asi na vás, tak napište do komentářů číslo od jedničky do pětky, jakoby jaký pokus, jako a asi to nechám rozhodnout vás, takže a pokračujeme na třetí a poslední challenge. No a teďko tady musím skopnout tuhle tu flašku, co nejvíckrát, mám zase na to 5 pokusů a tak snad to trefím co nejvíckrát. Jo, nezatím druhý pokus, ale dobrý.
Yes, čtvrtý pokus. Zatím jsem dvě nedal a dvě dal, tak teďko je poslední pátý pokus. Yes. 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 Takže tři jsem dal, třikrát jsem to dal a dvakrát nedal, což je prostě víckrát jsem to dal než nedal, což znamená, že jsem tuhle challenge taky splnil a to bude z tohohle videa všechno, doufám, že se vám tady to video líbilo a pro pár tři už dejte zase třeba 5 lajků a to bude všechno, takže čau.